Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s novým videem z This War of Mine. Se tady snažíme přežít docela krušené časy. Káťa už je na tom líp, jak jsme viděli na konci minulého dílu. Trošku jsme si s ní pokecali, což je zajímavá funkce, na kterou jsem vůbec tak nějak jako nepřišel, ani by to ta hra neřekla, že bych to mohl udělat, ale tak dává to smysl, že jo? A Bruno je stále zraněn docela vážně. Tak máme jídlo, máme docela dost jídla. Bruno, když jsi teda už tady, prosím tě, pojď udělat rychle jídlo. Pavle, co kdybys mu udělal nějaký palivo? Šup. Anton je těžce nějaký hladový, co? Ne, on je těžce nemocný. Aha. Potřebujeme dvě jídla, co? Tak potřebujeme dvě nebo čtyři paliva. Sakryš. Dáme dvě paliva, uvidíme. Bruno, hele, Pavle si s tebou pokecá, nebo si pokecáte s Káťou? To ne, dva lidi v těžký depresi by spolu neměli kecat. A dva potřebu. Teď je to zapauzovaný, co? Tak šup, Pavle, makej. Tak, Pavle, hele, bych si pokecat s Káťou, no ty si zatím sedneš, ale no já vím, že ti to bolí, ale musíš nám uvařit. To je prostě... Ne, my nemáme vodu! Fuck! Cože? To ne, proč nemáme vodu? Tak si vem konzervu. Nám to zase ukradnou v dalším díle. Anton nevypadá dobře, my máme léky, že jo? Tak mu pojďme dát, ať si vezme léky. Tenhle si chce zakouřit. Pojď si lehnout. Tady spolu kecaj. Pavle to tady drží pohromadě. Pavle je prostě největší borec z téhle skupiny. Ten nám vezme naše poslední léky, tenhle ten novej Jouda, a my potřebujeme ještě aspoň jednu postel, co? Tak. Ale prostě nemáme ten... No, tak ji snad dal dohromady už. Hele, už spolu nekecejte, protože ty musíš jít udělat filtr. Nemáme. Hele, máme chlast, teď by se hodil někdo na výměnu. Máme jenom 4 tý vody. To je hrozný prostě, chvilku nemáme vodu, pak zase nemáme jídlo, jako maso a zeleninu, a pak zase nemáme tohle. Musím se podívat ještě taky, kolik stojí ta. Kolik stojí... Postel. No, postel je důležitější teďka, než nějaká lopata nebo něco. Pilu stejně nemůžu udělat, pila je podle mě až když to upgradeneme. Musíme udělat tu postel, hlavně to se nedá svítit. Kam ji dáme? Sem ji dáme asi ještě dolů. No. Vyšší postavit. Kam šla? Jo, tak ona má ty zranění a jí to zabíjí, ale prostě leze si tady úplně bez problémů. Super. Tyjo, my máme jenom toho Pavleho, který něco může dělat. To je hrozný. To je strašný. Ach jo. Máme alkohol. Jo, to je přesně to, musíš vidět ty pozitivní stránky. Mohlo by být hůř, ale aspoň máme tu židli, na kterou si můžeme sednout, že jo? To je vždycky dobrý tu blbou situaci vidět z té lepší stránky. Ne, počkej, ty si tam seď, ty... Dáme to teda takhle, pojď vyrobit ten,
Filtr, Káťa, ta se ještě nenajedla, tak se běž najíst. Já chci s tou zeleninou počkat až na to, až budu mít vodu prostě, protože... Hele, jo, vlastně já můžu dělat ty dveře vylepšený, co asi tam jsou. No, ale nemůžu, protože nemám na to stejný materiál. Hele, Káťo, ty už jsi... No, je najezená, ale furt je hladová, tak se běž... Kolik stojí takový dveře? 15.30, všechno stojí 15.30. Jenže 15.30 se těžko schání, když máte prostě borce, který vezme maximálně 12 věcí, že? Nebo 12 má slotů v tom inventáři. Já vím, že jsou tam postavy, který vám vezmou 15 nebo 17 dokonce. To už je zase o ničem jiným pak ta hra asi. I když asi to bude mít i nějaký nedostatky. No. No, tady máme tu lampu, kterou samozřejmě teďka udělat nemůžeme. Ani bychom to nemohli upgradeovat tohle, to si myslím. No, hele, pojď zadat ten filtr. Někdo ještě musí pokecat s Brunem. A... past se nám nic nechytlo. Nic jiného tady nemáme. A no, ono by to samozřejmě chtělo víc těch... těch zásobníků na tu vodu. To sbírá tu dešťovou vodu, protože když vlastně nám to nabere 4 vody, příští kolo přijde zase raid a zase nám ne, on jedl, zase nám to sebere vodu těch 5, ty 4 kousky vody, co máme, tak se nám vyrobí zase jenom 4 kousky, že jo? A takže zase budeme bez vody totálně. Chtěl jsem něco udělat, možná ještě pokecat s Brunem. Ne, hele, ty lež. Ty s ním budeš pokecat, ale to už nestihneme, to už je stejně konec. Takže možná se stihli pokecat ještě při... Kdo se nená... Káťa byla, ta byla velmi hladová, ta se... těžce zraněný, těžce nemocný, ta je... zraněná, hladová, smutná, ten je v depresi, ten je smutný, unavený, ten je... lehce nemocnej, smutnej, unavený. Ach jo, vypadá to zatím hodně špatně s náma. A nevím, jak moc se to bude zlepšovat. Tady je spousta věcí, ale já mám taky pocit, že spousta z nich je schovaných prostě za těma mřížima a takovýma věcma. Tady jsme to vybrali, tady jsme už taky slušně vybrali. Co teďka potřebujeme? Teďka vlastně potřebujeme spoustu materiálu a takovýhle věcí, abychom zase něco postavili. A tady jsou nějaký materiály. Ten kostel, ten jsme vůbec neprošli, ale jde o to, že tam je to myslím, že taky zase schovaný za ničím. Tady ne, zase do nemocnice. Skvot jsme docela prošli. Ta škola, no. Tam jsou ty rebelové. Tady jsme byli teďka. Tam to bylo docela nebezpečný. Garáž. Obrovské množství materiálu. Zkusíme tu garáž. Jdeme na to, protože potřebujeme získat co nejvíc věcí. No, tady něco máme hnedka nahoře. Já on tam nevyskočí, on musí jít okolo, to je krásný. Tak šup. Co je dál? Tady je spousta věcí. Tady to vypadá docela... pěkně. Hele. Vezmeme všechno. A opět... to budeme vyhazovat. Zase postupně.
jestliže nalezneme něco zajímavějšího a lepšího. To bylo buď to jen taková nějaká... Schoj se, kam šel, kdo šel, sem šel. Dá se vyskočit nahoru? Asi se dá vyskočit nahoru, co? Zkusíme se dostat nahoru. Tam myslím, že něco bylo, tam byla nějaká sud nebo něco takového. Jo, super. A ještě další věci tam jsou, to je paráda, tam bychom mohli něco zajímavého najít. Hele, tohle potřebujeme, takhle a takhle. Uvidíme, tady se když tak zastavíme cestou zpátky, pokud nenajdeme nic lepšího, ale o tom pak pochybuju, že bychom nenašli nic lepšího. Tady jsou zase mříže, sakryš. Wow, tady toho je, tam musíme jít i příště. 4 elektronky na to světlo potřebujeme, že jo, máme 2 a 2 jsme našli. Ještě pojď sem, schválně si tady něco nenajdeme. Jo, tady dělá zvuk, ale to dělá to v okna, jak bouchá, určitě tam nic jiného zvuk dělat nebude. Aha, tady jsou jenom takhle ty materiály. Ne. To člověk omylem klikne pravým a hnedka je to celý v háji. Tady toho docela dost, ale problém je, že se musíme buď to dostat vrchem přes mříže, což nemáme teďka jak, anebo tady spodem přes tady někoho. Vezmeme tady tu suť, aby jsme pak nemuseli takhle dozadu nahoru, až sem půjdeme příště. Suť, tady vezmeme tyhle ty součástky. Kolik to vůbec máme? 10, 12? 12 a 16, to není špatný. Dobrý, tak teď můžeme jít zase zpátky. Protože tady už toho víc neuděláme. Můžeme běžet, si myslím. Teď bude ovšem samozřejmě problém, že nás zase vykradou, si myslím. To je teďka snad každý druhý den, takže se nás vykradou, tak jsme v háji, protože ukradnou jídlo, ukradnou vodu a nemáme. Máme 2 konzervy, ty taky ukradnou samozřejmě, takže budeme úplně totálně v háji. Možná hůř. Tak co? Nic se nestalo. Nic nebylo. Fuck! Zase vodu! Šmejdnici, vole. Úžasný palivo, vodu, 2 masa, konzervu. To je prostě nesmysl tohlensto. To je totální, úplnej nesmysl. Ten už je smrtelně zraněný, ten už není severely, jako vážně, ale lethal. Takže smrtelně, to je fakt skvělý. Takže další filtr uděláme. Pavle už je taky v depresi. Já ale nemám koho vykopnout z postele, to je na tom to nejhorší. Že já nemám koho vykopnout z postele. Aby si... Pavle chudák, on si neodpočnul už aspoň 3 dny. Už aspoň 3 dny se nevyspal. To je hrozný. Ty dveře to chce, no. Ale prostě nemám je jak udělat teďka. Musí Bruno nic neuvaří, protože máme 4 vody, že jo. No, 4 vody. To je prostě špatný. Já jednu porci jídla, to nemám k ničemu, že jo. Jedna porce jídla nám nestačí. Tady se taky nic nechytlo, tam prostě už krysy došly asi.
Můžu udělat tu lampu teda. Co tady ještě můžeme udělat? Další postel, no. Že pak zase nebudu mít na ty dveře. Musíme udělat palivo nějaký. Dvě paliva. Jo. Káťo, sed na to, spadni, můžeš spát v noci. Dělej. Bruno, promluv si s ním. Ty jsi smrtelně zraněný, ty už stejně za chvilku umřeš. Tak se aspoň pokecáte, než zemře. No a Káťa možná se tam někdy dostane, do Belha se tam. No, nejsi v tom sám, no, jsme všichni v háji. Tak, pojďme měnit. Bohužel nemáme co měnit. Pět vody, to nám nestačí. No, jako stačí na jedno jídlo. Konzervy, bandáže, my nemáme co mu dát. Máme tohle. Nůž, že bychom mu dali nůž, ten stejně nepotřebujeme teďka. Tyhle ty na léky, to stejně nebudeme teďka používat. Tohle potřebujeme, co je tohle? Čistý alkohol. Ano, taky. Tak. Potřebujeme tohle. Potřebujeme, Bruno si zahulí. Tak jedno cigáro. Potřebujeme léky? To už bude možná moc. Simple. Uvidíme. Potřebujeme všechnu tu vodu. Tohle nepotřebujeme. Tak. Co ty léky? Aha, to už je moc. Co tohle? To je taky moc. Co by ještě si vzal? Tohle je velmi běžné. Tu kudlu. Dobře. Tak ještě zeleninu. To už je moc. Konzervu? Taky ne. Konzervu bez cigára? Ne, cigáro. Cigáro nehraje moc nějakou velkou roli v tom. Tak konzervu ne, no tak co? Palivo, taky ne. To, možná už jsme na hranici, no. Možná, že už jsme na hranici toho, co nám může dát. Maso? Ne. Dřevo? Ne, už ani dřevo, ani tohlensto. Jo, tohle ještě jo. No, jedno jenom. Dobrý. Tak jo, tak jsme mu dali skoro všechny naše cennosti. Ale za to máme bandáž, léky, cigáro a vodu. Tak to zase zavří, Káťo. Tak, voda se nám navíc teďka udělá ještě, tak to bude fajn, jestli se stihne udělat. Hele, Káťo, ty co? Ty by ses mohla sick, ten už je sick jenom, lethally wounded. Severely wounded, slightly sick. Wow, Káťa, hele, ty to musíš vyležet, ale Káťo. Protože musíme to dát Brunovi, ty léky. Už jste dokecali, hoši. Ale voda se už udělala. Už se dokecali. Takže Bruno, ty si vem bandáž. Šup. Ty se podívej, co se dá udělat tady. Tady se nedá udělat vlastně, jo, tohle, co se udělá. To budeme potřebovat k tomu upgradeu? Nebo počkej, zruš to, podívej se sem. Proč leze takhle, když je úplně těžce zraněný?
To nechápu. To prostě nepochopíš. Jo, nemáme to a budeme potřebovat ještě 10 těch těch. No jenže to teďka je, myslím, že tak spíš na vedlejší koleji, no. Tahle ta, tenhle projekt. A jdeme vařit. No, máme jenom jedno maso, to je krásný. Že bych rovnou zase dělal další vodu, protože, jo, heat lamp. A Bruno jde vařit, máme jenom jedno maso, tady se taky nic nechytlo. To je fajn. Ale máme spoustu vody teďka. Tak aspoň je tak. A je tu strašná zima, takže budeme muset ještě zatopit. Kdo je strašně hladovej? Ta Káťa byla hladová hodně. Hele, Bruno a Káťa si vezmou jídlo. Bruno? Káťa? Bruno si jde... Ne, Bruno si nejde lehnout, Bruno jde nainstalovat filtr a ty jdeš... palivo nemáme, že jo? Jo, máme nula. Tak uděláme jednu z jedné knížky a z jednoho dřeva. Jebyšky, filtr nemám, já jsem nedělal filtr, aha. Kolik já toho vezmu, když tohle, tak to bude 17, já toho vezmu 16, že jo, zhruba ten. Jo, tak to ještě můžeme udělat. To ještě můžeme udělat. Už se blíží teda noc. Pavle je velice unavený, jenže on nemá nikdo, jako, kdo by šel. Tak. Ježíš, tak dělej, Bruno. Kašli na to. A ona ztrácí krev, no jo. A my nemáme bandáž, ale totiž to je to špatný. Dobrý, konec. Konec, tyjo, sakra, tahle epizoda se nějak protáhla, protože ten jeden den by byl moc krátký a tenhle... druhý den... Už je zase, to zase protáhlo nějak moc. Káťu nemůžeme poslat, protože ta těžce krvácí. Když Brunovi už to nepovolilo a Káťa ještě jo. Přitom Káťa říkala, že ztrácí příliš mnoho krve, jako dobrý. Antona poslat nemůžeme, jako ten nemá nic vůbec, jako. Totálně, to je 8 slotů, to nevezmeme nic. Musíme zase poslat prostě... Toho no. Pavleho, to je... Ale to bude v pohodě, protože tohle je rychlovka. My jdeme jenom takhle nahoru, tam to pobereme a je to. Pavle, těžce v háji. My budeme potřebovat ale postavit tu čtvrtou postel, aby on mohl ležet, prostě aby všichni... Zase... Všichni budou ležet, tak kdo bude co dělat, že jo? Nebude mít nikdo co dělat. Nebudu moc nikoho ovládat. Všechno to vem. Tady. Bude chtít se dostat ještě sem, tady možná něco bude. Ale přes ně se nedostanu, už to je špatný. A sem se taky nedostanu. Na střechu jít nemůžu, co asi? Ne, exit. Vem to. Ne, nemůžu vzít všechno. Aha, počkej, tady tohle je nějak hodně. Tak, kolik toho máme? 12, 15. Mně zůstalo 17 těch součástek toho materiálu, takže to je dobrý. Máme 32. Bude na ty dveře a máme spoustu dřeva. Tak se půjdeme podívat, jestli ještě tohle se možná asi můžeme vyhodit, tohle nebudu potřebovat. Půjdeme se podívat, jestli tady náhodou ještě není nějaký ten materiál. Aspoň jeden. Ten budeme potřebovat a... Jo,
den. Tyjo, teď co vzít, dřevo nebo materiál? Kolik máme dřeva? 10, 14, to je málo, myslím, že. Musíme vzít. No, mám 17, 16, tak nějak, 14, to je 30. Bude potřebovat palivo. Vezmeme dřevo. Dobrý, jdeme pryč. Rychle pryč odsaď. A snad nás zase nikdo nevybral. Protože to už... Už bychom fakt asi nedávali. Teďka jsme to dali tak, protože přišel ještě ten. Přišel Franku. Který nám... Se kterým jsme byli schopni něco tak vyměnit a získat aspoň nějakou vodu, aspoň aby se někdo najedl a maso jsme měli teda jenom jedno, tak... Jako... Snad se něco chytí teďka. Snad se něco chytí, ta past už je tam nastražená dost dlouho. Já nevím, třeba se musí zase, jestli jde odstranit a dát někam jinam, nebo člověk musí položit úplně novou, nevím. Přijde mi to taky divný. Oh, zase nějaký raid, možná, protože jsem dostal achievement, já nevím, jestli to vidíte, ale dostal jsem achievement, že jsme se postavili. Ne, tak asi ne. Tak jak jsme na tom, v rychlosti se podíváme v novém dni, jak jsme na tom, protože tohle to bude na 100% závěr epizody, takže jsme našli materiály, dřevo, jasně, proč ne. Kaťa má nějaká ošklivá zranění, tohle vypadá vážně, Bruno má ošklivá zranění, tohle vypadá vážně, Pavle vypadá vyčerpán, možná na něj příliš tlačíme. No, to opravdu ano. A pro tentokrát to bude opravdu všechno, Pavle je exhausted, tak to se opravdu nedivím. Jídlo? Ne, jídlo není, sakra! Já vám teda moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle docela už vyhrocený, tenhle vyhrocený díl, tuhle vyhrocenou epizodu z This War of Mine a já se zase budu těšit někdy na příště. Tak čau.